Takže tedy nakonec navedl svého koně na překážku, která nebyla v kurzu a byl proto vyloučen. Samozřejmě šlo o to, aby neodcházel kůň z parkouru s pocitem pobořené překážky, aby si to nezafixoval. Proto se někdy právě jezdci uchylují k tomu, aby skočili jinou překážku mimo kurz. Zvlášť, když vědí, že už žádný kloudný výsledek z toho nebude. Jan Studnička, úplně poslední jezdec ve výsledkové listině. Datasys Anfi je 9letá klisna českého teplokrevníka a její první parkour stupně T. No a tohle je parkour, který pokud by byl jezdecký pán Bůh spravedlivý, tak by asi nikdy nemohl skončit bez chyby, protože těch neúplně vydařených nájezdů, těch neúplně čistě překonaných překážek bylo poměrně dost. Ale už jsme v polovině a stále je tam 0. A zástupce jezdeckého centra Zájezd, který v loňském roce zazářil na mistrovství republiky, kde vybojoval bronzovou medaili, si tenhle parkour užíval. Další obrovská porce štěstí. A v cíli je a s obrovským úsměvem na tváři